Kapitola 13. Budhův každodenní program. Mistr je probuzen, učí dhamu k probuzení. Majjhima Nikája. Budhu můžeme považovat za nejenergičtějšího a nejaktivnějšího ze všech náboženských učitelů, kteří kdy na zemi žili. Po celý den byl zaměstnán svými náboženskými činnostmi, výjimaje pouze dobu, kdy se staral o své tělesné potřeby. Byl metodický a systematický ve vykonávání svých denních povinností. Jeho vnitřní život byl životem meditace a týkal se prožívání dobra nipány, zatímco jeho vnější život byl nesobeckou službou pro mravní povznesení světa. Sám osvícen snažil se ze všech svých sil, aby poučil ostatní a osvobodil je od nesnází tohoto života. Jeho den byl rozdělen do 5 částí, a to za prvé dopolední shromáždění, za druhé odpolední shromáždění, za třetí první třetina noci, za čtvrté střední třetina noci a za páté poslední třetina noci. Dopolední shromáždění. Obyčejně časně z rána přehlížel svět svým duchovním zrakem, aby viděl, komu by mohl pomoci. Jestliže jakýkoliv jedinec potřeboval jeho duchovní pomoc bez vyzvání, šel často pěšky, někdy za pomoci svých duchovních sil s duchem a obrátil onoho jedince na správnou cestu. Zpravidla šel vyhledávat zkažené a nečisté, ale čistí a cností vyhledávali jeho. Tak například šel Buddha o své vůli, aby obrátil loupežníka a vraha Angulimálu a zlého démona Álavaku a všech zbožná mladá Visáka, štědrý milionář Anáta Pindika a intelektuálové Sariputta a Moggallána pro duchovní vedení k němu přišli sami. Zatímco poskytoval takovou duchovní službu komukoliv, bylo nutné, pokud nebyl pozván laickým stoupencem, aby přijal almužnu na nějakém zvláštním místě, aby on, před kterým padali králové na tvář, mohl jít na pochůzku za almužnou průchody a ulicemi s miskou, v ruce buď to sám nebo se svými žáky. V tichém zastavení před domem každého domu, aniž by řekl slovo, sbíral jakoukoliv potravu, která mu byla nabídnuta a vložena do misky a vracel se do kláštera. Dokonce i ve svém 80. roce, když byl stár a nedobrého zdraví, chodil na své pochůzky za almužnou ve Vesálí. Předpolednem končil svá jídla. I hned po obědě přednesl krátkou rozpravu lidem, upevnil je v trojím útočišti a 5 předpisech a byl-li některý jedinec již pokročilý, ukázal mu stezku čistému životu. Časem některým udělal přijetí, pokud chtěli být přijati do obce, a potom odešel do své komnaty. Odpolední shromáždění. Po poledním jídle si sedal v klášteře, aby kovové se shromáždili, aby vyslechli jeho výklad dhammy. Někteří k němu přicházeli, aby dostali vhodné meditační předměty podle svých temperamentů, jiní mu projevili příslušnou úctu a odešli do svých chýší, aby tam strávili odpoledne. Po své rozpravě nebo napomenutí svým žákům se sám odebíral do své vonné komnaty k odpočinku. Podle potřeby si lehal na pravou stranu a zřímnul si na chvíli s bělou pozorností. Když vstal, vstupoval do pohroužení velkého soucitu, Mahakaruna Samapatti, a přehlížel svým duchovním zrakem svět, obzvláště bhikkhuy, kteří odešli do ústraní k meditaci, a jiné žáky, aby jim dal jakoukoliv potřebnou duchovní radu. Jestliže ti, kteří se mýlili a potřebovali radu, byli vzdáleni, šel za nimi svými psychickými silami, poučil je a vrátil se do své komnaty. K večeru se léčtí soupenci schlukli okolo něho, aby vyslechli dhammu. Vycítiv jejich vrozené tendence a jejich temperamenty, svým zrakem Buddhy přednášel jim po dobu asi 1 hodiny. Každý účastník z posluchačů, ač měl zvláštní konstituci, si myslel, že Buddhova rozprava je zaměřena právě pro něho. Taková byla Buddhova metoda výkladu dhammy. Druhé přesvědčoval Buddha zpravidla tím, že vykládal své učení s pomocí snadno srozumitelných názorných příkladů a podobenství, neboť mluvil spíše k rozumu než k emocím. K běžnému posluchači Buddha nejprve mluvil o štědrosti, kázni a nebeském blahu. K pokročilejšímu mluvil o stinných stránkách materiálního užívání a o štěstích jejich zanechání. Vysoce pokročilému vykládal 4 ušlechtilé pravdy. Při vzácných příležitostech, jako v případě Angulimály a Khémy, se Buddha uchýlil ke svým psychickým silám, aby zapůsobil ke změně myšlení svých posluchačů. Znešené učení Buddhy se obracelo jak k masám, tak k inteligenci. Jeden buddhistický básník pěje.
Tím, že poskytuje radost moudrému, podporuje inteligenci průměrného a rozptyluje temnotu těžko chápajícího, je tato řeč pro všechny lidi. Jak bohatí, tak chudí, jak vznešení, tak nízcí opustili své dosavadní přesvědčení a přijali nové poselství míru. Původní sásana, budova nauka čistého života, kterou začalo jádro pěti asketů, se z plének vyvinulo do milionů a v míru se rozšířilo po střední Indii. První třetina noci. Tato část noci sahá od 6 do 10 odpoledne a byla výlučně rezervována pro poučení bhikkhů. Během tohoto času bhikkhové mohli volně přistupovat k Buddhovi a dát si své problémy vysvětlit, tázat se na složitá témata dhammy, obdržet vhodné předměty meditace a naslouchat učení. Střední třetina noci. Během této doby, která sahá od 10 hodin odpoledne do 2 hodin dopoledne, nebeské bytosti jako dévové a brahmové, kteří jsou neviditelní fyzickému zraku, přistupovali k Buddhovi, aby se je tázali na dhammu. Jedním často se vyskytujícím odstavcem v sutách je: nyní, když noc značně pokročila, jistá božská bytost, déva, s nepřekonatelným jasem přišla k Buddhovi, uctivě ji pozdravila a postavila se stranou. Několik rozprav s odpověďmi podanými tazatelům se objevuje v Samyutta Nikáji. Poslední třetina noci. Krátká doba, ráno sahající od 2 hodin do 6 hodin, dopoledne, což tvoří poslední třetinu noci, je rozdělena na 4 části. První část probíhala v přecházení sematam. To tomu sloužilo jako mírné fyzické cvičení. Během druhé části, to je od 3 do 4 hodiny odpoledne, spal s uvědoměním na pravé straně. Během třetí části, to je od 4 do 5 hodiny dopoledne, dosahoval plodu aránství a prožíval štěstí nibány. Po jednu celou hodinu od 5 do 6 dopoledne dosahoval pohroužení velkého soucitu, má karuna samá patty a vyzařoval myšlenky dobrotivosti ke všem bytostem a uklidňoval jejich mysl. V tuto ranní hodinu přehlížel celý svět svým zrakem Buddhy, aby viděl, zda by komu mohl být ku pomoci. Cnostní a ti, kteří potřebují jeho pomoc, se objevovali živě před ním, ač mohli žít ve velké vzdálenosti. Ze soucitu k ním vyšel a poskytl jim potřebnou duchovní pomoc. Po celý den byl plně zaměstnán svými náboženskými povinnostmi. Na rozdíl od kterékoliv živé bytosti spal pouze jednu hodinu v noci. Po 2 plné hodiny ráno a za rozbřesku vyzařoval do celého světa myšlenky nekonečné lásky a přinášel štěstí milionům. Tím, že vedl život dobrovolné chudoby, chodil pro almužny, aniž by někomu působil nepříjemnosti, putoval z místa na místo po 8 měsíců v roce přikázání své vznešené dámy, neúnavně pracoval pro dobro a štěstí všech až do svého 80. roku. Poslední třetina noci byla rozdělena do těchto 4 částí podle textu Dharma Pradipika. Podle komentářů poslední třetina pozůstává ze 3 částí. Během třetí části Buddha dosahoval pohroužení velkého soucitu.